ty vaše další činnosti, které budeme rozvíjet, díky jeho inspiraci duchu, otevřenosti a tak dále, budeme vykonávat s ohledem na něj. Myslím tím nejenom nějaké folklorní režie, ale i takové radosti života, které my mezi sebou máme. Na víno chození, to s náma podniká dlouhá léta, zpívání s kamarády a... Děkuji.